Tak tady mě vidíte výjíždět z garáže a dnes jedu do Prahy na letiště. Tak jsem si říkal, že bych mohl něco natočit. Položil jsem takhle kameru, on je to mobilní telefon Motorola. Nazval jsem to jízda do Prahy po dálnici. No a to hned uvidíte, protože já na tom telefonu můžu takhle zrychlit záznam. Tady jsem teď udělal takovou zkoušku u domu a říkal jsem si, že bych mohl natočit tu jízdu celou tady z Blanska až do té Prahy na to letiště. A zrychlil jsem to 32krát. V začátku se mně to zdálo, že to je nepoužitelný. Podívejte se, tady jsem jel na Lipůvku v takovém tempu Šebrov a teď už tady bude ta Lipůvka. Ale tady teďka jsme se tady zasekli za kombajnem. Tak se to trošku zpomalilo. Tady musím ještě natankovat trochu plynu LPG. Já jezdím s tím Nissanem na LPG, takže tady jsme se chviličku zdrželi, nechal jsem to běžet. A tady potom jsem zase dohnal ty kombajny, které jedou přede mnou. Tak kvůli těm kombajnům to video bude trošku maličko delší, ale opravdu jenom maličko, protože jak vidíte, tak když jsem jel za těmi kombajny, tak se to zdálo takové přijatelnější. No ale utíká to v tom tempu. Myslím, že zajímavější to bude až na té dálnici, protože na té dálnici je to taková docela nuda. Teď tady budu v Tišnově odbočovat na ten přivaděč a já to tam potom vezmu přes Vlkov. Zase vidíte, že to je úplně trošku zmatečné a že já, když jsem se na to díval, tak jsem si říkal, jestli to tam vůbec mám takhle nechat, ale pro to otestování toho záznamu, který je 32krát rychlejší než normální záznam, se mně to zdálo docela zajímavé a uvidíte, že na té dálnici to bude poněkud zajímavější. Takže už se blížím na ten nájezd, na tu dálnici. Tady jsou pořád ještě nějaké ty obce Vlkov a teď tady poslední křižovatka. Najíždím přivaděč a už to uháním po dálnici. Tady ze začátku bylo počasí, mraky, vypadalo to, že bude dokonce pršet. Takže uplynuly nějaké 3 minuty. Jako vidíte, že na té dálnici je to takové snesitelnější. No ale uvidíte tu jízdu až na to letiště. Tady trochu pršelo, ale stěrače jsem nezapínal. Přeci jenom nebylo to tak velký, nebyl to velký déšť. A ono se za chvilku vyjasní a to sklo bude zase čisté. Takže nebyla ta jízda nějaká, jako dalo by se říct, nějaké zácpy nebo něco takového. Ubíhalo to nádherně, podívejte se, pořád jsem se tady držel za nějakým autem, ale ty kamiony, míjel jsem to tam. Chvilkama jsem zajel do toho nesprávného pruhu, takže jsem se vždycky musel vrátit, protože v těch úsecích, kde se to opravuje, je vždycky lepší být v tom rychlejším pruhu, jak to vidíte třeba tady, aby když se začnete vlézt za nějakým kamionem a už se to počasí zlepšilo. Podívejte se, no, tady v tom zrychleném záznamu je to úžasné, jak se to všechno rychle mění. A proto jsem si říkal, že by to bylo škoda tohleto video nepoužít. I když se mě to ze začátku zdálo hodně zmatečné, tak v tom režimu té dálnice, a opravdu je tam celá dálnice, já jsem tady nedělal jediný střih z toho Blanska až do té Prahy na to letiště, vezu tam dceru, odlétá do Irska, tak jsem tady nechal na té palubní desce ten můj mobil,
který to takhle všechno zaznamenal. No a myslím, že co nevidět, už tady jedu k té Praze a bude zde odbočka na ten Pražský okruh a ten tam bude taky hezky vidět. Tady jsem se ještě zase zařadil do nesprávného pruhu, což mě někdy trošku zdrží, ale nedělali jsme žádnou přestávku, jak vidíte, je to přímo z Blanska až do té Prahy, je na jeden zátah, tady zase jsou tady za nějakým kamionem, no, přeřadím se na ten pruh, kde je to rychlejší. Ono jsou tady ty opravované úseky, takže ono to tam někdy, je tam dokonce cedule radar, takže já neriskuji a nepřekračuji tam tu povolenou rychlost. No a tady je ta odbočka na ten Pražský okruh, takže šup na ten Pražský okruh, teď tam budou ještě nějaké ty tunely u Zbraslavy, takže to bude taky zajímavý, už se tady měřilo, tady to je. Jeden tunel, teď vyjedu, projíždím vlevo z Braslav, tady další tunel. No to nám to rychle uteklo. V Praze za 5 minut. No tak a přitom je tam v tom záznamu celá ta moje cesta. Tak to jsem nečekal, že to takhle nějak vyjde, ale říkal jsem si, že by to byla škoda zahodit. No a už tady bude odbočka, tady bylo nějaké to místo, kde jsem musel zpomalit na 50. A tady je to letiště, tamhle věž řídící, zastavím a tím bych se rozloučil, zase někdy příště něco natočím, tak se mějte.